Tak, ahoj lidi, je vás tam přijel do dnešního videjka, dneska tady máme další video z analytické geometrie a v dnešním videu si probereme vzdálenost bodu od přímky ve dvou rozměrech, jo, v rovině. Takže, pojďme se na to rovnou podívat. Jak bychom to dělali, kdybychom nebyli v analytice, ale rýsovali jsme. Tak, máme třeba nějakou přímku P a bod A. Jak bychom určili tu vzdálenost bodu od přímky? No tak, první otázka je taková, jestli to je tahle vzdálenost, nebo třeba tahle vzdálenost. Tak, protože těch možností je libovolně mnoho, tak jsme se dohodli, že budeme brát tu nejkratší z těchto všech možných vzdáleností. Takže ani jedna z těchto třech, co jsem tady namaloval, ale pouze jedna je ta naše hledaná, a to je tahle. No a jak bychom to dělali, kdybychom to potřebovali spočítat, tu vzdálenost? Tak takhle bychom jenom vzali, že jo, kdybychom rýsovali, vezmeme pravítko s ryskou, uděláme kolmici, která prochází tím Ačkem a je to kolmí na tu přímku P, a pak to změříme tohle. Kdybychom to spočítali, tak bychom to museli dělat tak, že nejdřív bychom určili tuhle tu přímku, tu kolmici, podle parametrů té přímky P, jo, bychom vzali nějaký z vektorů té přímky P, udělali bychom ten kolmej vektor na něj, udělali bychom rovnici, ať už parametrickou nebo obecnou, to je docela jedno, té naší hledané kolmice, umístili bychom ji vzhledem k tomu Ačku, jo, protože z vektoru bychom jenom z vektoru bychom nedokázali určit, co je tadle, nebo tadle, jo. Určíme si pomocí toho bodu tu pozici. No, našli bychom si průsečík tenhle stén a vypočetli vzdálenost těch bodů. To je na umření. Je to dlouhý a je tam riziko, že se seknu. Takže existuje takový fígl, jak to zkrátit, a je to oblíbená věc studentů, je to prach obyčejný jeden vzoreček. Což je podle mě úplně super. Ten vzoreček za prvý není složitý, za druhý je užitečný a za třetí velice obdobný bude mít i ve 3D na vzdálenost bodu od roviny. Takže vzoreček hodný zapamatování. Já ho tady napíšu. Měníme bod A se souřadnicemi AX a Y a přímku P, která je dána předpisem malý AX plus B Y plus C je 0. Tak, v tomhle tom případě, když chceme určit vzdálenost bodu A od přímky P, tak se to dělá tak. Dlouhá slonková čára, nahoře absolutní hodnota. Ty souřadnice toho bodu A dosadím do té přímky P, takže A krát AX plus B krát AY plus C. A dole patří velikost normálového vektoru nebo směrového, to je v tomto případě to samé, té přímky P. Takže A na druhou plus B na druhou. A to je celý. Takhle jednoduchý to je. Si myslím, že skutečně to není nikterak těžký vzoreček a je dost jednoduchý si ho zapamatovat. Nahoře v čitateli se to dělá tak, že do předpisu té přímky dosadím souřadnice toho bodu a dole je A na druhou plus B na druhou, velikost směrového vektoru prostě. Není to tady to A, X a Y na druhou, ne, je to opravdu A, B z té přímky. A takhle jednoduchý to je. Takže si dáme rovnou příkládek. Tohle z toho video asi nebudu nějak zbytečně, nebudu asi dělat ani příkladový video, protože je to opravdu jenom o jednom vzorci. Mně bude stačit, když si z toho videa odnesete ten vzorec. Nic jiného. Takže určete vzdálenost bodu M se souřadnicema 2 minus 3 od přímky P, která má x plus y rovná se 3. Je to tak. No a jdeme na to. Takže tady v tom celém je jedna zrada, a to taková, že tohle co Cčko není 3. Proč? Protože já potřebuji na pravý straně nulu. Tak si ji tam prostě vyrobím, jako v 8. třídě na základní škole u lineárních rovnic, zkrátka odečtu tu trojku. X plus Y minus 3 je 0.
a jdeme dosazovat. Takže vzdálenost bodu M od přímky P bude rovná. Budu psát ty vzorce dneska obecně, ještě v dalších videích, to už budu přeskakovat a rovnou budu dosazovat. Bude tedy jedna krát mx plus jedna krát my, jo, to tady je jednička, tady taky, minus 3 lomeno odmocněna z 1 na druhou plus 1 na druhou. No a mx a my jednoduše dosadíme, takže 2 sem, minus 3 sem a ještě minus 3 lomeno odmocněna ze 2. No a tohle jsou už jednoduchý, ne? Minus 3 minus 3 je minus 6, minus 6 plus 2 je minus 4 lomeno odmocněna ze 2, tedy to je 4 lomeno odmocněna ze 2. No a to je fuj, že jo, tohle z toho, takže to rozšíříme odmocněnou ze 2, neboli usměrníme. A máme, že to je 4 odmocněny ze 2 lomeno 2, jinými slovy, 2 odmocněny ze 2 jednotek. Zkontrolujeme si to schválně. Jo. Tak, dáme si něco složitějšího. Tohle to bylo easy, že jo. Tak, vzoreček, ještě, já ho tady ještě nechám. A dáme si ještě jeden příklad. Takovýhle vražení a pak třeba ještě jeden nějaký jiný. Tohle je trivka. Opravdu, když člověk zná ten vzorec a umí do něj správně dosadit a nenapíše, že 1 plus 4 je 7, tak prostě nemůže to mít špatně. To je princip vzorců. Jo, něco si musím pamatovat, ale pak počítám rychleji, výrazně. Takhle to funguje i obvykle, když máme třeba nějaký algoritmy v počítači. Buď to můžou být třeba méně náročný na paměť, ale trvají díl, potřebuji na to víc toho procesorového času. Naopak, když třeba budou náročnější na paměť, víc si to bude ukládat do té ramky, tak sice budu mít větší využití paměti, ale zase to můžu, tu paměť můžu použít ke zrychlení nějakých dalších výpočtů a toho, ten procesor zatíží míň. A takhle to funguje i v matematice. Mohl bych to dělat jako trotl, prostě přímka P, bod A, kolmice, trefil jsem se, ale můžu to tak dělat. Ale proč, když je tady vzoreček, že jo? Nemusím si ho pamatovat, ale přidělám si spoustu práce. Bod teda bude stejný a přímka bude y se rovná 3 čtvrtiny x plus 7 čtvrtin. Tak. Jdeme na to. Tady jsou z rady dokonce dvě. Za prvý, všechno není na jedné straně, to se mi nelíbí. A za druhý, jsou tam zlomky. A jak si ukážeme, tak není žádným problémem, když já tu rovnici té přímky vynásobím nějakou konstantou. Ukážeme si. Takže to upravíme. Nejdřív odečteme y. Takže máme 3 čtvrtiny x minus y plus 7 čtvrtin je 0. A ještě to vynásobím 4. Tím se zbavím těch zlomků. Takže 3x minus 4y plus 7 je 0. Tak, no a jdem dosazovat. Vzorec máme tady, já už ani přepisovat nebudu. Takže je to třeba přímka Q. Takže vzdálenost bodu M od přímky Q je rovná zlomek, absolutní hodnota. Teďka do přímky dosazuju bod. Takže 3 krát 2 minus 4 krát za y dosazuju bod, takže minus 3 plus 7 lomeno odmocnina ze 3 na druhou plus 4 na druhou. Nikdo by mohl namítat, že kdybych to nevynásobil těma tou čtyřkou, tak 3 čtvrtiny na druhou a 1 na druhou je něco jiného než 3 na druhou plus 4 na druhou. Fígl je v tom, že sice mi vzrostly ten jmenovatel, jo, tady, tím, že jsem to vynásobil, zvětšily se ty vektory, takže se zvětšila jejich velikost v tom jmenovateli. Na druhou stranu ale se to dokonale kompenzuje v tom čitateli. Tady zase jsou větší čísla.
a zvětšuje se to ve stejném poměru, takže to úplně v klidu můžu vynásobit. Sám si to pak vynásobím ještě třeba minus trojkou a ukážu vám, že to je úplně to samý, stejný výsledek vyjde. Tak, dopočteme to. 3x2 je 6, minus 4x minus 3 je 12, plus 7, lomeno, odmocně na 3 na 2 je 9 a 16. Tak, 6 plus 7 je 13 a 12 je 25, lomeno, 9 plus 16 je taky 25 a z toho odmocněna je 5, a tedy to je 5 jednotek. Tak, jednoduchý, ne? Můžeme se kouknout do sbírky a tohle bude dobře, si myslím, to by bylo podezřelý. Jasný. Tak, a jak jsem slíbil, tak já jsem to vynásobil 4. Tak, aby se neřeklo, tak já to teďka vynásobím třeba ještě něčím jiným. Aby jsme viděli, že to opravdu, ale opravdu funguje. Takže já to vynásobím třeba minus 12. Takže jdeme počítat. Minus 12 krát 3 je minus 36, děleno 4 je minus 9. Takže minus 9x plus 12y. 12 proti 4 to se vykrátí a zbyde mi 3, takže minus 21. Jo, nevím, zapomenout vynásobit každý z těch členů, ale to doufám víme. Byť na tom si myslím, stále všichni rádi zapomínáme. I mně se čas od času stane, že když se vynásobím rovnici, tak a jsou tam třeba 4 čísla, tak první 3 vynásobím a čtvrtý nic. Pak to samozřejmě nemůže vyjít. No a jdem počítat vzdálenost toho bodu. Takže vzdálenost bodu M od přímky Q se rovná absolutní hodnota. Dosazuju minus 9 krát 2 plus 12 krát minus 3 minus 21 konec absolutní hodnoty lomeno odmocněna z 9 na druhou plus 12 na druhou. Tak. Už vidím první problém. Vynásobil jsem to zbytečně velkým číslem. Furt tam nemám zlomky, je to určitě lepší, než tam mít zlomky, potom absolutně žádná. Ale ty čísla jsou velký. Zvyšuju si riziko početní chyby. Takže. Minus 9 krát 2 je minus 18. 12 krát minus 3 je minus 36. A minus 21. Lomeno. Odmocněna z 81 plus 144. No a tohle se mi už hlavy nechce počítat. Takže 18 plus 36 plus 21 je to absolutní hodnota z minus 75 lomeno odmocněna z 81 plus 144 lomeno odmocněna z 255. A to je 75 lomeno 15, tedy 5 jednotek. A jak vidíte, vyšlo to úplně stejně, jako když jsem to vynásobil jenom 4. I kdybych to ničím nenásobil, tak to vyjde stejně. Můžu to vynásobit kladným číslem, záporným číslem, jenom ne nulou, že jo? To by dostal 0, rovná se 0, neměl bych do čeho dosazovat, samozřejmě. Ale vidíte, že když si můžu pomoct, tak si pomůžu, protože dosazovat do zlomků, počítat jejich druhý mocniny, to je sadomaso. Můžu to zvládnout, ale přidělám si tím strašnou spoustu práce a zvyšuju si riziko chyby, úplně zbytečný. Zatímco já, když můžu, tak co nesnáším v pořadí? Za prvý zlomky, za druhý mínusy v tomhle pořadí. Za třetí velký čísla. Otázka je, jestli třeba mínus 3 je horší než 127, samozřejmě. Ale určitě, co nesnáším, tak jsou zlomky a desetinný čísla. Ty, když můžu, tak vyrazím úplně první. Když můžu, tak odstraním mínusy. Pokud třeba tam mám buď to dva mínusy nebo jeden mínus, tak radši si vyberu tu možnost, kde mám jeden. Ukazovali jsme si to při nějakém počítání třeba těch přímek. A když to můžu něčem vydělit, abych si zmenšil čísla, všechny tak to taky udělám. Jo, je to zásada, udržuju si to co nejmenší čísla, co nejvíc přehledný, co nejjednodušší počítání.
mám pak víc čas, nemusím se pak soustředit na zbytečné věci, abych neudělal chybu, jako kolik je 12, kolik je 18 bez 30, minus 18 bez 36 bez 21 a můžu se soustředit na důležitější věci. Takže když můžem, tak si usnadňujeme práci. To je taky druhá věc, kterou byste si mohli odníst z dnešního videa. Příkladem jsou právě ty rovnice těch přímek, z Palmifixa, který jsou vůči nějakému zjednodušování značně benevolentní. Já když mám nějakou rovnici, prostě ax plus by plus c, tak v naprosto drtivý většině případů to celý můžu vynásobit nějakým káčkem, kde k bude reálný číslo kromě nuly. Nulou to násobit, a můžu to vynásobit záporným číslem, zlomkem, čímkoliv. Jo, možná jsou aplikace, kde by to vadilo, ale tohle co jednoznačně není ten případ, protože jsme si ukázali, tak když se mi všechny ty čísla zvětší, tak ten nárůst je stejný na čitateli i vejmenovateli a krásně se mi to vyruší. Takže, co si z dnešního videa odníst? Vzoreček, pamatovat si, protože říkám, máme, usnadňuje práci, můžu se ho naučit a zrychlit si počítání, není složitý, byť je tam jakoby dost čísel, ale ten čitatel je dosazení toho bodu do té přímky, to je docela logický, absolutní hodnota, a ten jmenovatel, to je prostě velikost toho směrového vektoru. To je právě ta škála, která nám kompenzuje to, že když to třeba vynásobíme, jo, jak jsme tady vynásobili tu 12, tak sice mi vzrost ten čitatel, ale ten jmenovatel to požral, takže mi výsledek vyšel furt stejně. Takže vzorec si pamatovat a třetí důvod, budeme velmi obdobný používat v prostoru na vzdálenost bodu od roviny. Druhá věc, co si odníst, nejsme sadomasochisti, šetříme si práce. Tady třeba logicky čtyřkou vynásobit. Násobit to minus 12 není dobře, proč? Protože za prvý, tady jsem měl jeden mínus, tady mám dva mínusy, fuj, už to je špatný. Jsou tam zbytečně velký čísla, mohl jsem to vynásobit čtyřkou, přesto ale tohle sto, tenhle ten tvar, je určitě lepší než tenhle ten. Nejsou tam zlomky. A ty jsou prioritou mojí. Mojí osobní teda, nevím jestli vaší, ale kdo má rád počítání se zlomky, tak je pro asi, nevím, to je jedno. Takže, to je dnešnímu videu všechno. Poslední věc, když je tady ta absolutní hodnota, tak jsem schopný, tak kdybych ji odstranil, tak jsem schopný ji určit, v který polorovině to je. Tý přímky, jestli ten bod je. Tady nebo tady. Protože, kdybych udělal poslední věc úplně, máme kolmici, to je pravý úhel, kdybyste to nevěděli, jakože asi ne. A tady mám nějaký bod A, a tady mám nějaký bod A s čarou, a tady mám nějaký bod, já nevím, já označím třeba velký P. Tak pokud PA se rovná PA s čarou, tak kdybych souřadnice těch bodů dosadil do tohohle vzorečku, tak jednou mi ten vnitřek té absolutní hodnoty vyjde kladnej a jednou zápornej. Pokud by dosadil A s čarou, tak vyjde nějakej, pokud A bez čáry, tak vyjde opačně ten vnitřek. Ale pro té vzdálenost je vždycky kladný číslo, nebo nezáporný číslo, tak je tam to absolutní hodnota. Jo a poslední ještě úplně, co se stane, když ten vnitřek té absolutní hodnoty vyjde nula, tedy vzdálenost bodu od přímky je nula, ten bod na té přímce leží. Tak, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.